Hezký den, vážení přátelé. Vítám vás na webu životbezhranic.cz. Afirmace a síla slov. Nejjednodušší metoda, jak změnit život k lepšímu, které potřebujete uvěřit. Dnes se podíváme na afirmace, sílu slova a na magii, kterou tato jednoduchá technika do vašeho života přinese. Začněme u víry. Víra. Čtyři písmena, které mají tak velkou moc. Krátké slovo s tak velkým významem. Ale zamyslete se, co všechno by se ve vašem životě změnilo, když byste opravdu věřili, že můžete. Bez ohledu na to, o co konkrétně jde, bez ohledu na oblast. Co všechno byste mohli či byli schopni dokázat, když byste věřili, že je možné dokázat to, a o čem tajně doufáte a sníte, a když byste věřili, že na to máte právě vy osobně. Co byste dokázali, když byste věřili sama sobě, svým schopnostem, dovednostem? Co by se stalo, když byste začali více věřit, než nevěřit? Jste připraveni na pravdu? Kdybyste věřili, změnilo by se toho opravdu hodně, protože váš současný život je přesným odrazem toho, jak máte rozloženou svou víru. V to, čemu věříte. Co tím myslím? Rozložit svou víru? Jednoduše to, že ať už se jedná o cokoliv, o jakoukoliv oblast vašeho života, máte na ní vymezeno a můžete rozložit 100% víry. Na následujícím obrázku můžete vidět jeden z mnoha příkladů toho, jak může být víra v nějakou činnost nebo v dosažení nějakého cíle či úrovně rozložena. Na obrázku víry můžete pozorovat následující. Víra je jen jedna. Víry, máme všichni přesně 100%. A záleží na tom, jak ji v podstatě každý den rozdistribuujeme a zainvestujeme mezi rozličné záležitosti našeho života. Pokud prostě více věříte tomu, že něco nemůžete, že nejste dost dobří, pak toho prostě a jednoduše nemůžete dosáhnout, nebo to půjde jen velmi a velmi stuha. Jestliže však změníte poměr toho, jak a v co svou víru investujete, v podstatě uděláte vědomé rozhodnutí, pak se ve vašem životě hodně změní. Existuje vůbec strach a pochyby a jakou souvislost mají s vírou? Zastavte se na moment a odpovězte si na toto. Co je to vlastně víra? Máte nějakou svou vlastní definici? Možná vám budou naskakovat výrazy jako přesvědčení, sebejistota, interní vidění, jistota, skálopevné přesvědčení nebo něco jiného. Zamyslete se nad tímto. Jak se vlastně pozná člověk, který má víru? Možná se zhodneme nad tím, že je z něj jeho přesvědčení a to, co věří, cítit. A že takový člověk jedná, místo toho, aby stál na místě, v neaktivitě, a byl zmítán v pochybách a strachu. Ve skutečnosti platí to v obou případech, ať už je víra kladná či záporná, na člověku to vidíte, protože to, čemu věří, ve skutečnosti formuje jeho fyzickou stránku, jeho vzezření a jeho postoj. A platí to i z hlediska aktivity. Člověk, který věří, že se stanou pozitivní věci, jedná. Člověk, který věří a je přesvědčen o tom, že se nic pozitivního stát nemůže a věří spíše v to negativní, nejedná, je v neaktivitě. Ale jak víme, i neaktivita je určitá forma aktivity. Co je tedy opakem víry? Možná řeknete strach, pochyby, nevíra, beznaděj, nejistota. Skutečnost je však taková, že víru tu vždy člověk má. Víra je základním přirozeným nastavením člověka, záleží však na tom, v co věří. V co svou víru investuje? Zda v to, co chce, nebo spíše v to, co ani nechce. Můžete být naprogramováni výchovou a prostředím, že budete věřit ve věci, které vytvářejí pozitivní výsledky ve vašem životě, nebo naopak věříte v to, co vytváří výsledky, které vlastně ani moc nechcete. Možná to děláte nevědomě. Ale pokud chcete zlepšit svůj život, budete muset zlepšit to, čemu věříte, a přerozdělit vaši současnou distribuci vaší víry. Ve skutečnosti strach ani pochyby neexistují. Strach a pochyby, to je převlečená víra v nedostatek našich vlastních schopností nebo to, že něco nejsme schopni. Proto se dále v článku budeme zabývat sílou slova. Podíváme se více na afirmace a na pozitivní magii, kterou tato jednoduchá technika může do vašeho života vnést. Pravdou však je, že se tak stane pouze v případě, že techniku pochopíte, což by neměl být problém. Uvěříte tomu, že něco jak tak jednoduché vlastně může skutečně fungovat a na základě toho budete konzistentní v jejím používání od dnešního dne dále. Protože existuje mnoho lidí, kteří si tento článek přečtou a řeknou si, to už jsem slyšel. A nebo nevěřím, že něco tak jednoduchého vlastně může fungovat. A tak s technikou afirmací nic nezačnou dělat. Jejich víra ve funkčnost metody určí, že to ani nevyzkouší. Když však naopak začnou v afirmace používat bez ohledu na to, zda tomu teď plně věří či nikoli, postupně se něco v jejich životě začne měnit a postupně začnou věřit, že to skutečně funguje a tím se celý proces urychlí. Jestliže se tedy po přečtení článku najdete sama sebe v rozpoložení, že si řeknete, že je to až příliš jednoduché, aby to fungovalo, pak techniku vyzkoušíte alespoň na příštích 30 dní, nebo lépe 90. A uvidíte, co se stane. Nakonec, co můžete ztratit, že?
Jestliže vás tedy téma afirmací zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.